Nebo jí trošičku zmobil? Trošičku. Tady máš ten plovoček, prosím. Kukol Lukášek. Lukášek. No, je to možná něco tekutého, že si to Lukášek. A taky Milánek Mocko. Taky tam je možná něco tekutého. Prosím. Mobil jsem tady. Šanderová Verunka. Verunko, pro tebe, prosím. Celá Šimonek. Šimonku, trošičku, a bude to lepší. Tak máš a slibuješ, no, sliby se mají naplnit. Moc sportová Julinka.